Okej, okay, okej, okay, sekera je zde rovnou. Sekera je zde a rádo je tamhle, okej, okay, okej, okay, takže... Takže pak už stačí jenom... Co je? Okej, okay, rádio 100%. Boy Scout! A kartičky? Ne, to jsou náboje. Kind of seru na členy svojí rodiny. Hovno lékárna. Okej, okay, určitě, určitě lékárnu, nějakou tu vodu. Karty! Nice. Ok, vezmu svoji manželku, vezmu svýho kluka a jdeme pro pušku. Já jsem to pobral úplně všechno. Puška, mapa, voda. Ne, maska, maska, maska. Já jsem nevzal vůbec žádný zásoby. Mám já vůbec nějakou vodu? Mám jednu flašku vody, ale jinak mám úplně všechno. Nemám piškvorky. Nepamatujeme si, že bychom sem dali tyhle zásoby v krytu, ale nestěžujeme si. Jo, máme dvě flašky, no tak aspoň něco. Přižívání tady dole není žádná procházka parkem, takže se to nezlepší. Jenom doufáme, že tohle se brzo přežene a život bude zpátky tím, co býval. Nebo možná se budeme muset postavit nebezpečím, o kterým se nám nikdy nesnilo. Okej, okay, pošlem ven Timmyho, rádio naladíme. Pošlem ho ven s plynovou maskou, of course, protože je venku radiace pořád. Tak, Timmy s plynovou maskou. Good luck, Timmy. Dehydratace, dehydratace, dehydratace. OK. Takže rybsko docela flaška vody. Co jsou sakra tyhle zvuky? Pak se něco plazí těma větracím potrubím. Relaxujte, zhluboka se nadechněte. Měli bychom se uklidnit, než začneme strhávat zdi. Možná zkusit něco relaxujícího. Jestli o ty karty přijdu, ty vole! The next day. Dobrý, kurz tam jsou. Uf. By někdo zešílel, kdybych to neudělal. OK, zabavili se. Hraní se sirkama není nikdy dobrý nápad. Když to děláte tak v takhle malém podzemním úkrytu, tak je ještě níž na stupnici dobrých nápadů. O pár sirek později ocitli jsme se v situaci, kde jedna ze zdí je obšlhávána plameny. Tak děláš si prdel! Musíme ho uhasit a zachránit naše zásoby, co zachráníme. Ne, uhaste ho, Boy Scout! Boy Scoutem to uhasíš. Že jo? Jestli to je jedna věc, co potřebujeme, je to příručka scoutu. Když jakákoliv ze stránek je dotknuta plamenem, skočili jsme vpřed, vzali a drželi pevně, dokud ho nezmizel. To si se mi děláš kudu. Hraní hry nebo dvou možná je dobrý způsob, jak si zlepšit náladu a odebrat naše myšlenky od problémů dneška a zítřka. A hej, hraní her je dobrý pro tebe, tak proč to neskusit občas a teď, ok, fajn, dobře, whatever. Klidně, hrajte si hry, doufám, že ty mi donese nový rádio, ty vole. Mysleli jsme si, že hrát tichou hru bude dobrý nápad, ticho bylo moc otravný a rychle jsme skončili. Zajímalo nás, co by se stalo strýcovi Brianovi. Jo, to je, jak si vzpomíná jeho fotky. Založený v knížce. A Boy Scout, tak aspoň, že ho využiju. Máme jeho fotky, strýčka Briana, to je teda k***a skvělý. Věděli jsme to, našli jsme fotku mezi stránkama naší příručky Scouta. Tyhle příručky jsou opravdu užitečný, to je jasný. Není to nějaký dementní mím, že ty příručky jsou nejdůležitější, ale přitom jsou úplně k hovnu. Doktorům vodu dávat, nebudu vám dávat vodu. Hlavně kvůli tomu, že ji vypiju teďka, ty vole. Jako ty je to celý na tým, dobrý no. Ještě si tam můžeš dát linku z dvojčaty. Super. Počkej, zvonek, aha, jasný. Kdo tam půjde, zvoní telefon venku. Okej. Okay. Udělali jsme kontakt. Není tady moc místa dole a cítíme všechno. Vypadla cihle a ukázala díru. A ten smrad, co vychází z té díry, ten je strašný. Já myslím, že to je ta konzerva v tom. Jo, mrtvá krysa s konzervou. Jo, aha, on byl na požární stanici.
Hovno, ty mi MVP, ty p***o. Pořád napůl funkční, dokonce po apokalypse. Není to tak šokující, hasiči jsou největší hrdinové. Hnedka po mariňácích a smrzlinářích. Těch, co mají ty šťastný znělky ve svých dodávkách. Přestože nikdo nevypadal moc povědomně, určitě jsou skuteční. Měli uniformy, helmy a všechno. Dokonce si svoje čepice upravili tak, že si na to nakreslili spoustu lebek. Jak kreativní. Poblíž garáže jsme našli pár hasičů, kteří stříleli na nějaký obří zmutovaný šváby stříkačkou. Připojili jsme se k zábavě a podařilo se nám naplnit nějaké láhve vodou během toho. Dobrý, voda je přesně to, co jsem potřeboval, takže super práce, Timmy, super. Teď jenom potřebujeme rádio, no. Tady Jane dostane polívku. Teď se cítí na trip. Tady jak si hrál s těma sirkama. Okay, děti mají hlad a dospěláci s Mary Jane mají žízeň. Tak, teď půjde ven, s plynovou maskou asi ještě furt. Teď jsem sekeru potřebuju, i když teďka ne, no. Dehydrovaný. Tohle má hlad, synáček má žízeň. Co to vám můžeme dýchat v tomhle zatraceným úkrytu? Za posledních pár hodin situace se opravdu zhoršovala. Možná je něco špatně s ventilačním systémem, možná je zaseklý. Možná je to obložení, potřebujeme ho spravit. A Boy Scout, tady se to hodí, ta knížka, určitě. Použij příručku, abychom vyzkoumali udržbu ventilace. To vypadá jako dobrý nápad. Zjistili jsme, že plný typů, jak spravit věci. Musel mít kapitolu na udržbu filtračních systémů v atomových krytech, proti atomových krytech. Než jsme ale to mohli zaregistrovat, tehli tam skupina naštvaných, zmutovaných, zmutovaného naštvaného hmyzu, který Mary Jane je nemocná. Popíchali Mary Jane, co měl použít spray. Takže opět ta kniha byla úplně na píču. Sekera. Ne. Timmy se pořezal, jak byl venku, takže nedá se nic dělat, Timmy. Nedá se nic dělat, lékárnu na tebe vejsit nebudu, ani se vrátí, takže... Jo, aha, pohřátou čepelí mu to vyčistit. Byl velice statečný, tím, že jsme mu jeho nohu spravili nažhavenou čepelí sekery. Bylo to trochu bolestivé, ale bylo to brzy u konce. Sekeru už nemůžem použít, ale tím je na tom líp, lépe. No tak to je fakt worth, ty vole. Oh, nemám rádio, nemám sekeru. Holky mají žízeň, Mary Jane k tomu chce polívku. Dneska jsme měli velice zajímavé návštěvníky. Jo, hledaj svatý grál zase, jo. Monty Python nás naštívil. Tak se klidně koukněte. Hele, teď je zpátky. Tak co si nám přines tedy? Sekera to evidentně není. Přines nám piškvorky, dobrá práce tedy. Piškvorky fakt potřebujem. Atomové pustiny jsou nepřátelské už z definice, ale byly tam nějaké stvoření, které přežijí všechno, co na ně hodíš, dokonce atomové bomby. Jedný z nich je opička, která vypadala, že si prošla hodně věcma, ale přitom byla velice živá a více než šťastná, aby nás následovala během expedice. Když jsme proskoumali jednu z ulic, naše opička odběhla, jenom aby se vrátila o pár momentů později s konzervama polívky. Nice. Jenom bodě té doby výpravy opička dělala divný zvuky a před náma kopala s klackem. Rychlé prohledání ukázalo pár flašek vody, nikdo se je nesnažil otevřít. Dobrý no, tak asi budem... Takže rádio potřebuju a potřebuju... No, sekeru. Dolores si nepovídá. Asi pošleme na expedici Mary Jane. Dolores se moc nechce povídat, tak si s ní popovídáme. Okej, okay. Dolores se cítí lépe. Hlad, voda, hlad. Tak, do sezení... Hele, ty mi... Ty mi je v pohodě, už není unavený. No tak jdeš ven, ty mi. Jdeš ven.
Teď jestli ti dá bouchačku, anebo... A ta plňová maska je docela taky jistota, no. To je úplně jak dělaný na kození ven. Teď máš žízeň. Je, kdo pak to přišel? Bojí se o svoji sestru. Jo, dobrý, no, tak tady těmhle musím pomoct. To je jediný způsob, jak vyhrá pro mě teďka. Je to ten run bylo už od začátku, kdy prostě... Začal být požár, co to k***a je, tam je válka. Aha, já jsem ho poslal do války toho teda. Je v pohodě. Takže jsme jeho segru vysekali z toho banditího kempu a brzo se nám ozvou. A myslím, že tady tímhle způsobem nebudou potřebovat tu sekeru, což je fajn. To je fakt divný, když máte pocit, že něco vás sleduje. Náš ukryt je malý, ale to nás docela dlouho travovalo. Koukli jsme se do všech šatníků, ale nikdo se tam neschovává. Je tady něco s námi živýho? Možná nějaká krysa, nějaký hlodavec? Jestli jo, tak ji potřebujeme ukázat, že my jsme tady ta nadřazená rasa, ten nadřazený druh. Jo, ukaž jim, vole. Cokoliv to bylo, teď je to mrtvý. To mám radost. Tak si dej žrádlo za odměnu tedy. Naše situace se každý den zhoršuje. Vidíme ten hlad a zoufalství v očích každého. Víme, že učitel z místní školy zachránil skupinu dětí, když spadla bomba. Taky víme, že tam jsou zásoby. V jejich ukrytu. Jako část komunity jsme pomáhali je na skladni, takže technicky jsou naše, že jo? Měli bychom si je vzít, když je budeme potřebovat. Ukrást dětem zásoby. Jo, jinak jsou ti malí zmrdí v ohladu. Uvidíme, jak se mi to vymstí. Nice, sekera, ty vole, okrádat děcka se vyplácí. Šli jsme, dostali jsme to, co jsme potřebovali a vrátili se. Jsme si jistí, že ta skupina se obejde bez toho. Možná. Určitě, absolutně. To možná se jí to vymstí časem, no. Okej, okay, teď je dehydrovaný. Dobře. Přišel borec s kočkou. Nechci. Nebo chci? Chci tu kočku? Kolik mám polívek? Polívek mám hodně. Vezmeme si kočku. Ty mi... by se měl teďka už vrátit. Potřebujeme se postavit tému nejhoršímu možným scénáři. Možná se nevrátí. Ale hovno! Ne! Víme! Moje plňová maska, vrát mi ji, ty vole! Včera během šarát jsme zjistili, že Mary Jane neví, jak vyhláskovat antidisestabilishmentarianismus a... Z toho Dolores byla docela zklamaná. Trvá na domácím nebo spíš krytovém školení Mary Jane. OK, fajn, dobře, proč ne? Dolores se s tím nepáře, co začalo jako cvičení hláskování, se rychle dostalo k revizi matiky, opakování, což vyústilo v krátký kurz fyziky a skončilo rozebíráním random věcí v krytu. Mary Jane vypadá unaveně, ale určitě nemůžeme zapřít to, že stav našeho krytu se dneska zlepšil. Aha, takže Mary Jane je tired. Dolores umírá jen na žízeň. OK. Tak pošlem ven Dolores. Aha, jsem to nebo... OK, druhý dveře v ukrytu máme. Kam vedou? Měli by tady vůbec bejt? Předtím jsem tam šel s baterkou. Zjistili jsme, že nejlepší způsob, jak se ujistit, že nikdo nevyskočí z záhadného pokoje, bylo vykopnout dveře a začít střílet. Když se prach usadil, byli jsme schopni zhodnotit naši operaci. Pokoj byl prázdný a netrefili jsme nic jenom než zdi. A sotva jsme se vyhnuli půlce, která se vrátila blbě. Výborně, tak aspoň z toho nic nebylo, no. Dolores má hlad. A Dolores půjde ven se... Bouchačku nepotřebujem. Tak běž ven s bouchačkou, ukaž jim to. Jo, voda nám došla docela, kurva. Nemáme rádio, no. Nemáme rádio prostě. Tenhle rad nás armáda nezachrání, když jsem si vzal přesně všechno, co potřebuju na to. Okej. Okay. Fatigued Hundry. Aha. Když jsme se snažili pohladit to malýho ďáblíka, našli jsme malý kousek papíru na jeho obojku s adresou, která je napsaná. Mohlo by to být tím, že jeho předchozí vlastníci jsou pořád tady a bojí se o něj. Šance jsou malé, ale možná bychom je měli navštívit, nebo cokoliv z nich zbývá. Počkej, takhle to před tím s tou kočkou nebylo.
A ok, zkusíme to možná tady na scénách. Dali jsme našeho nového chlupatého kamaráda na procházku s klepusínama. Jo. Potkali jsme agenty a hledali. Dehydrovaná, vyhladovělá. Haha, dejte co, máme zahrádku. Ježíš, už zase rostou houby na zdi. Ne, prosím ne. Já jsme se chystali dojít naší večeři, jestli teda jsme to tak mohli nazývat. Když jsme slyšeli někoho ťukat na dveře. Vypadá to, že to je obchodník, kterého velice zajímá munice. Tak mu dáme munici a on nám dá... Co nám dá? Polívku, no tak to je super, ale... Náš návštěvník byl šťastný, že jsme mu dali nějakou munici, na oplátku nám dal... Nějaké zásoby, nebylo to moc, ale něco je vždycky lepší než nic. To je asi pravda. Vodu za dámy, ok. 4 za rády, jo, ty vole. Aspoň takhle bych to mohl vyměnit. Žena přišla s kreaturou, o které tvrdí, že je velbloud. Teda pokud velbloudi mají 5 nohou. Ok, má na něm nějaký věci na obchod. Já potřebuji vodu teďka, takže bylo vždycky stejně k hovnu. Když tak mám kartičky ještě. Dolores nevypadá dobře. To je tak, když ty mi vole odjebal plynovou masku. Dnes ráno jsme našli Šaríkova zpátky v našem krytu. Nevíme, proč se vrátil, ale naši dobré péči. Ok, a co přinesla? Takže v našem sousedství byla. Našli jsme lednici uprostřed našeho dvorku našeho souseda. Dokonce bez elektriky. Uvnitř byly zapnutý světla a byly v nich konzervy. A to je všechno? To si děláš prdel, Dolores. Ty už nikdy ven nepůjdeš. Dehydrovaný. That seems to be in a really good shape for a trip. Ok, tak pošlem teda ven, no. No, kdo pak by to byl věděl? Naše drahá Mary Jane si dělá deníček. Z nějakého důvodu ho skrývala v té knize Boy Scoutský, kterou si uchováváme v našem krytu. Nemáme žádné pochyby, co teďka musí být uděláno. Každý z nás musí mít roli a musíme si ten deníček pročíst. Jasně! Chci to vidět. Ta kniha je úplně k hovnu, však já kvůli tomu jenom tratím. A já jsem ji zachránil z plamenu a od té doby, co prostě ji používám, tak jsem vůbec v ničem neuspěl. A teďka je teď rozmrdanej zrovna den předtím, kdy měl jít ven. Podařilo se nám přečíst první větu. Potom byla temnota a bolest. Spoustu bolesti. Deníček je pryč, už nikdy o tom nebude mluvit. To je super. Ale stejně půjdete ven. Ta kniha je mým, já bych si taky myslel, ty vole. Ok, Dolores vodu. Mary Jane jídlo. Jo, on našel ten drát, jasně. Takže teďka se setkáme s agentama a potřebuji mít 4 konzervy nebo 4 vody potom. Přišli jsme, že nás sledují agenti, jestli myslí, že ta kočka je tajný agent ruskej. Tak teď to chtějí vysvětlit, jo, tak teďka to vysvětlí. Diseased, Mary Jane nás brzo opustí. To by byla špatná, ale tohle kaštělání je ještě horší. Mary Jane potřebuje léky a hned. Přislíbili nám, že nás ukryjí v tajném vládním krytu, když my budeme dělat tajný mise. Naposledy jsme šli na expedici. Jo, tank, jasně, ten vybouchne, ten zatím nepůjdu. Inspekce tanku, špatný nápad. Jídlo pro paninku, voda pro třerunku. Zase kufr. Ne, jo, furt žije, ale jídlo pro dcerunku, voda pro paninku, nemám rádio, někdo si hrál se zápalkama, vítej zpátky tedy, a s bohem Mary Jane. Během jedné ze šílených epizod kolem 3 ráno minulou noc Šaríkov nabil přímo ksichtem do zdi, což způsobilo, že volná cihla vypadla z ní ven a za ní byla krabice na doutníky s nějakou municí. Nice. Okay, teď je zpátky. Jako ani jedna zmínka o tom, že odešla Mary Jane, ok. Vance byl, ok. Doufají, že najde víc než nějaké předapokalypsní mince. Vypadá to, že banka byla vykradena těsně před výbuchem. Trezor byl otevřený pilkama, které byly schovaný v medvících. Kdo tohle dělá? No, uvidíme, proč chtěli tak vykrást. To místo bylo naplněné. Wow, těch konzerv, co mám? 4 konzervy, hovno! Možná pošta jí doručila do banky místo do
banky sídlem. Našli jsme nákupní tašku na zemi, vedle přepážek, byl v ní pár znělých banánů, krém na ruce, pár papučí a nějaká voda ve flašce. Samozřejmě, i když všechny tyhle poklady byly velice lákavé, omezili jsme se jenom na to, že jsme vzali vodu. Okay. Když se zhoršila nemoc Mary Jane a nebyli jsme schopni jí dát medicínu, rozhodla se, že je na čase vyléčit cokoliv, co měla po svém. Nechala lísteček, na kterým napsala, že už se nevrátí, protože stejně nikdy neměla ráda naše město, jasně. Jasně, určitě neumřela nebo tak něco. Jo, další jebejt od banditů, nic takovýho. Někdo musí ven, ale... Tak, hungry... Top secret mise. Dobře, dobře, tak běž tedy. Rakotet už je zraněný, tak určitě se mu nic nestane, ne? Kurva, mu nedal nažrat. Dneska nás navštívil člověk s fyzickou mutací. Podařil se mu si nechat narůst několik extra plně operativních ruk. Podělil se o příběh s skupinou, jeho skupiny s náma, lidi s ostatníma deformitama, kteří přesto, že mají špatné podmínky, tak jsou pořád přátelští a nedaří se jim sbírat zásoby. Kamkoliv jdou, lidi je prostě jenom odeženou, protože se bojí, že onemocní. Přislíbil nám, že jestli mu podarujeme nějaký suroviny, tak jeho skupina nám pomůže se zbavit banditů příště, až za náma přijdou. Polívek mám hodně. Ale brzo budu potřebovat ty donatenout, no. Rehydration, starvation. Jestli Šarikov považuje náš kryt jako svůj domov, možná bychom se mohli pokusit se vycházet spolu. Mohli bychom zkusit ho nosit kolem a hladit ho na hlavě. Všechny kočky mají rádi dobré pohlazení a Šarikov by určitě neměl být výjimka. Jinak jakýkoliv pokus se dotknout té kočky by mohl vést k naší předčasné smrti. Nehrajte si s kočkama. Kočky nemají rády hlazení. Dali jsme se toho šíleného nápadu. Měli jsme pocit, že by tohle fakt neskončilo dobře. Kočka asi s tím souhlasí dokonce. Jsme uzavřeni v malém ukrytu a naše zásady jsou velice omezené. Jestli chceme přežít, je čas na zoufalé podmínky. Jdeme pokrást důchodce. Jdeme vykrást dom důchodců. Jasně. Pejčurák se vyplácí v postapokalyptickém světě. Hele, ten přežil hovno. Hovno, já jim ukrad rádio. Dobrý, takže bych... Jako furt mám kartičky a furt mám sekeru. Doris says she's fine, but we're not sure. Nezabili jsme si žádné žiletky, když jsme přišli do krytu a někteří z nás můžou být spleteni zajetýho. Ne, nebudu používat tu sekeru. Teďka ne. Mám poslat Dolores na výlet. Mně nepřijde. Mně nepřijde, že by měla jít na výlet. Vole, tak možná rozmyslím si to podle toho, jaký bude zítra. Kolik jsme si udělali kontakt. Armáda si jde pro nás, ano. Dehydrovaná. Agonie. Do prdele. On umírá. Ale on umře. On umře, když půjde. Přežít to tedy. OK, starý muž Jim se nám dá nějaký shooter. Jo, dej nám shooter. Dal nám shooter zadarmo. Jo, už jsou tady, vole, už si přišli pro ty zásoby. Jsme důvěryhodní po poslední misi pro vládu tajný. Tak nám přišli vzít zásoby, no. Ten 49. 50. 3. 4. No. Když jsme se vrátili zpátky do ukrytu, zjistili jsme, že je pořád zamčený. Na vysacím zámku bylo vidět, že se ho lidi snažili otevřít, ale kdokoliv, kdo se o to pokusil, tak neuspěl v tom se dostat dovnitř. Okej. Okay. Já spadla vesmírná loď. Takže zámek máme zpátky, máme baterku, dvě vody. Ted je mrtvej, přišel jsem o pušku. Tedovi zraní by byly moc vážní a to, aby prostě jsme se o ní nestarali. Dostal jich infekci a vzali si Tedův život. No, co nadělám? Dolores ven nemůže, já už tady jenom čekám. Hele, už na nás ťukaj. Už na nás ťukaj, předtím jsem to poslal pryč. Teď to přišlo znova, hnedka potom jsem dal ty zásoby, tak... No tak, come on. Otevření toho krytu bylo docela riskantní, vypadá to, že jsme kvůli tomu onemocněli.
A jokes on you, Dolores už byla nemocná. Kdokoliv, kdo navrhnul tento atomový kryt, byl genius. Ale nemůžeme říct, jestli ta zelená věc, co teče z nich, by měla jako bejt tady. Asi bychom ohledně toho měli zkusit něco dělat. Okej. Okay. Můžu použít zase Boy Scouta, myslíš, že to úplně k hovnu. Když se Dolores konečně vypínkala. Ne, furt je ospala. Aha, problém vyřešen. Žádné tečení, žádný bordel. Okay. Nějaké malůvky na půl zrujnované zdi poblíž. Byla to velice OK. Ne, nikam nebudu riskovat. Nebudu riskovat, brzo si pro mě přijde vláda. Vyslání Dolores ven je ortel smrti. Šli jsme zrovna spát, když jsme slyšeli škrábání od dveří. V začátku to znělo jako nasraná krysa, která se snažila to sežrat, ale brzy jsme zjistili, že to je něco nejhoršího. Někdo na druhé straně dveří se to snaží otevřít. Potřebujeme konat. OK, tak zámek. Mě to zachránilo, ale zámek je pryč. Jo, zase útočníci, dobrý no. Pořád neumírá na tu nemoc. Nemůžu jít ven. Někdo klepe už 5 minut, tyva, nemůže přijít útok dvakrát po sobě. Já jsem vyhrál! Hovno! Přišli si pro mě agenti nakonec. Vzali nás ven z našeho domu temná noci a rychle nás přemístili do toho, čemu agenti říkali prezidentský bunkr. Je fakt hustej. Jo, zdi jsou podobně šedý, ale nyní máme o 20 stop čtverečních víc, po kterých si můžeme pohybovat, zatímco umíráme na nudu. Extrakt belík a dodávání novin. Samozřejmě není nic ohledně něčeho, bychom si stěžovali. A tak nějak je to určitě vylepšení. Život zde bude určitě stát za to, co všechno jsme udělali pro ně. Konečně můžeme si sednout, relaxovat a nechat někoho jiného vynášet belík pro změnu. OK, super. Sice přežila jen Dolores, ale někdo přežil. You survived, maybe. Co to znamená maybe? No, I don't care if they put us down. No.